Krušné hory patří k místům, která navštěvuje stále více turistů. Divoká a drsná příroda mocně přitahuje svým kouzlem a jedinečností. Vysoká úroveň a rozmanitost poskytovaných služeb skýtají dobré zázemí pro sport i rekreaci. Taková kombinace je zárukou zajímavého způsobu trávení volného času. Mezi místa, která rozhodně stojí za návštěvu, patří neprávem trochu opomíjená příhraniční obec Kovářská. Nachází se přibližně 10 kilometrů východně od nejvyššího bodu Krušných hor, Klínovce. Také Kovářská svým návštěvníkům nabízí široké spektrum služeb. Najdete zde samozřejmě všechno to, co je v Krušných horách obvyklé. Jednu věc ale objevíte pouze tady a nejspíš vás na první pohled zaskočí. Ptáte se, proč právě letecké muzeum a proč právě tady? Tak o tom všem vám chceme vyprávět. Je ráno 11. září 1944. Z leteckých základen ve Velké Británii se ozývá burácení startujících amerických čtyřmotorových bombardérů. Více než 1100 strojů ze všech tří bombardovacích divizí americké 8. letecké armády vzlétá dnešního dne zaútočit proti životně důležitým cílům na území obsazeném nacistickým Německem, ale i na říši samotnou. Jeden z těchto svazů tvoří téměř 394 motorových létajících pevností B-17, náležejících třetí bombardovací divizi. Pro odhoz jejich pumy jsou určeny rafinérie v Rulandu, Bélenu, Záluží u Mostu a Chemnicu. Vzhledem k tomu, že tyto cíle leží nejdále, dostává tento svaz také největší stíhací eskortu, téměř 300 stíhaček P-51 Mustang. Úkolem bombardovací ofenzívy je zničit, nebo alespoň vyřadit z provozu, zařízení na výrobu benzínu a zasáhnout tak srdce válečné výroby v Německu. Zeitgeräusch von Ludwig Fünf nach Ludwig Kurfürst, der Fünf. Poprvé od května 1944 je německá Luftwaffe dnešního dne schopna nasadit proti americkým bombardérům větší počet stíhacích letounů. Pro mnohé piloty znamená toto ráno první bojový let a pro mnoho z nich je i ránem posledním. Anfrage Viktor! Viktor, Viktor! Kolem 12. hodiny formace létajících pevností americké 3. bombardovací divize, konkrétně jejího 13. wingu, dospěla k jednomu ze svých posledních otočných bodů. Ve výšce 7600 metrů poblíž českých hranic otáčí k severu, aby zamířila ke svému cíli v Rulandu. A právě tehdy přišel úder. Přibližně 60 německých stíhacích letounů z formace JG-4 odhodilo na povel velitele skupiny poloprázdné přídavné nádrže a pak jejich piloti z převýšení zaútočili. Pro americkou stou bombardovací skupinu, přezdívanou Krvavá stovka, nastal další černý den. Z pevností její 350. skvadrony se dnes nevrátí ani jediný. Již první útok německých stíhačů způsobil explozi tří bombardérů a řada dalších utrpěla vážná poškození.
Po druhém útoku padaly k zemi další. Čtyři létající pevnosti dopadly v okolí Kovářské. Právě zde totiž boj dosáhl svého vrcholu. Jako jedna z prvních byla zasažena B-17G s kódovým označením LMY. Kapitánem tohoto letounu byl Albert Trommer. Přední část letounu se zřítila v obci Kovářská na křižovatce silnic do Českých Hamrů a Horní Halže. Místní Němci vyprostili z trosek spálená těla kapitána, navigátora a bombometčíka. Zadní část stroje se při explozi ve výšce 4000 metrů oddělila a dopadla na střechu školy. Zní to sice neuvěřitelně, ale člen osádky, který zde zůstal, přežil svou jistou smrt. V zápětí se na Kovářskou řítil další hořící bombardér. Byl to stroj s kódovými znaky LNB kapitána Lorenze Riegla z téže jednotky. Stroj dopadl na zalesněný svah Kamenného vrchu, severozápadně od Kovářské, a jeho trosky hořely až do nočních hodin. 6 členů posádky, včetně pilota, zahynulo. Jihovýchodně od Kovářské explodovala po zásahu další B-17G s přezdívkou Now and Then, tentokrát od 349. skvadrony. Utrhly se jí kusy křídla i s vnějšími motory. Jinou obětí téže jednotky byla B-17G s kódem XRJ osádky Orvilla a Verita. 17. bojová akce byla pro její osádku poslední. Rozstřílený stroj zachvátily plameny a v zápětí se ozvala exploze, která rozlomila letoun na několik kusů. Přední část trupu, naložená pumami, dopadla poblíž vrcholu Velkého Špičáku. Zbývající letouny dokončily zatáčku na Ruland, následovány pevnostmi 95. bombardovací skupiny. Mezitím se do akce vložily doprovodné Mustangy. Archivní materiály uvádějí, že Němci v tomto boji ztratili na 50 strojů, přičemž 21 pilotů zahynulo a 10 bylo vážněji zraněno. Někdy od poloviny 80. let začalo několik lidí provádět dokumentaci událostí letecké války nad regionem, čímž začali na své konkrétní podobě získávat různé skazky a plechy nalezené občas lesníky z havarovaných strojů. Většina těchto lidí svých snah později zanechala a nám naštěstí tohle nadšení vydrželo dodnes, takže se dnes zabýváme dokumentací té letecké války nad regionem více než 15 let. Expozice se skládá zejména z trosek havarovaných letounů, fotografií a historických dokumentů, osobních věcí letců, uniform a letecké výstroje. V tom nám hodně napomáhá to, že se kromě terénních průzkumů a archivních bádání snažíme vypátrat žijící veterány bitvy nebo rodinné příslušníky padlých letců. Vlastně už samotné otevření muzea v září 1997 proběhlo rukou těch nejpovolanějších amerických a německých letců, veteránů tohoto konkrétního boje, kteří se zde na naše pozvání setkali po 53 letech od doby, kdy proti sobě na krušnohorském nebi bojovali. Byli jsme velice milé překvapeni tím, jak spolu američtí a němečtí letci se zblížili. Jak nám i oni sami řekli, cítí se být navzájem spíše obětmi jednoho konkrétního konfliktu, nežli nepřáteli. Pokud jde o hlavního aktéra s tou bombardovací skupinu Krvavou stovku, stalo se nám té cti, že bylo muzeum přijato již v roce 1997 jako člen její asociace. Své místo si během té doby muzeum vyzískalo i u dalších historických a technických organizací a u zahraničních historiků. Muzeum je otevřeno každou sobotu od 14 do 18 hodin. Jsme samozřejmě schopni přizpůsobit se individuálním požadavkům. Muzeum letecké bitvy v Kovářské je místem, které vám přiblíží události, na něž se nemělo vzpomínat. Kde jinde se můžete dotknout osudu lidí, kteří nad Bohem zapomenutým krajem zaplatili cenu nejvyšší? A kde jinde dokážete prožít jejich příběh? Každému, kdo viděl místa a expozici největší letecké bitvy nad českým územím, zůstal v srdci kousek Kovářské.
už na pořád. Tohle místo se vám za návštěvu totiž bohatě odmění.